další videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tady máme takovou celkem hodně zajímavou mapu, protože dneska tady máme mapu, která se jmenuje Pirate's Fortune. Tahle ta mapa je o tom, že se dneska staneme pirátem a budeme mít obří mapu na prozkoumání, kde budeme muset hledat nějaký poklady. Prej je tam až přes 200 pokladů, který můžeme na té mapě najít, což je prej úplně totálně luxusní, protože ta mapa je totálně úplně customizovaná s různýma texturama, vypadá to prostě luxusně. Zároveň třeba i lodička vypadá nějak takhle. Vaše normální malá lodička, jako klasická v Minecraftu, vypadá takhle, jako kdybyste fakt měli prostě klasickou loď, jako by v reálu, jako jo, vypadá to fakt luxusně. Musím říct, že se na to strašně těším, protože tam jsou zároveň 4 bossové, takže určitě pokud se nám ta mapa bude líbit, tak bychom ji mohli natočit navíckrát, protože tam budou zase 4 bossové, tak bychom vždycky v každém videjku třeba jednoho bosse zabili. Nebo uvidíme, jak to se nám to bude jako dařit. Jsem na to hodně zvědavý, pokud se vám bude videjko líbit, tak chcete další pokračování z té mapy, z té pirátské mapy, tak nezapomeňte hodit like, ještě bude 800 likeů, na 100% natočíme další pokračování. Takže jdeme za toho hodnou, dáme tady tohoto a jdeme na to. You're finally awake. Come talk to me when you're ready to begin your adventure. Oh, nice. Takže koukám, že celá tahleta mapa evidentně bude zase nakustomizovaná i tím, že tady prostě budete mít prostě všechny dialogy prostě v audio verzi, což je luxusní. Nikdo nemá rád, když musí číst titulky. Všechno je lepší v audio verzi. Takže máme zajít za tímhletím duchem. A máme za ním zajít kvůli tomu, že on nám evidentně řekne nějaký informace o našem dobrodružství. Čauko! I've been waiting so long for some new adventures to set foot on these shores. Vast amounts of treasure, with more riches than you can imagine be out there, just waiting to be discovered. But ye be warned, with great fortune comes great danger. I myself tried and failed, but maybe ye can finish what I started. Hidden throughout these islands be treasure chests, some buried beneath the sand, some guarded by fearsome monsters, and some lay at the bottom of the sea. Shiver me timbers! There be a chest right there! Here, take me shovel and dig it up! OK, takže on nám v podstatě řekl, jakože jo, prostě může nás čekat cokoliv, můžeme prostě najít čestky prostě v zemi, takže my teďko budeme tady ničit tohleto, aby jsme prostě dostali tu čestku ven, aby jsme ten poklad dostali ven. Můžeme tu čestku samozřejmě najít úplně uprostřed moře, můžeme tu čestku najít klidně chráněnou nějakýma monstrama, bude to hodně zajímavý lidi, jdeme se do toho vrhnout, takže počkej, já toto musím teda nějak jakoby vykopat? To musím hodit jako na to, nebo jak to mám jakoby vykopat? Tady mi to furt neustále ukazuje, jakože evidentně jako... Jo, pravím! Pravým tlačítkem, ohohoho! Tak to bylo hodně luxusní. Nice, okej. You can buy everything from weapons to armor to grub. Talk to old Bill here and trade in your trinket for some gold. Jasně, takže všechny poklady, které my najdeme, tak můžeme vyměnit za coiny. Tady třeba s tímhletím old Bill, když k němu půjdeme a hodíme tam tohleto, tak dostaneme 10 coinů. Paráda. Be ready to set sail. But mark me words, great evil lurks out there. The Shadow King send 3 of his beasts to plague our once peaceful world. Defeat his gatekeepers, and the portal to the Shadow Realm shall be unlocked. Then maybe ye can enter the portal to defeat him and lift this curse. Well, what are you waiting for, landlubbers? Take this and get on ye way. Find me on the other isles, and I'll give you more treasure maps. Now go! Okay. This is our home base. Here you can find supplies for your adventure. Read the book for more info. Objective: find treasure, gear up and defeat the beasts. OK, on nám teďko řekl, že teda v tomto světě je nějaký temný lord, který tady má svoje 3 nějaký následovníky, který musíme porazit. A tím, že je porazíme,
tak se nám otevře portál do světa, kde je tenhle temný lord a půjdeme ho zabít. V tom je celý příběh, takže my si musíme vlastně vydělat peníze tím, že budeme prostě sbírat různý poklady a když ty poklady prostě najdeme, tak je můžeme prodat, budeme mít peníze, můžeme si koupit lepší gear a můžeme samozřejmě potom útočit. Takže asi tak, takhle to vypadá. Dobře, máme teda na začátek dřevěný meč, máme tady kamenný krumpáč, železný krumpáč, počkej, železný kamenný krumpáč, lze rozbít líheň nestvůr, jestli s krumpáčem můžeme ničit jenom něco, tady máme samozřejmě jídlo, tady máme lodičku, yes, ukaž jak vypadá. To je naše lodička, základní lodička, nice, tak to se mi teda nehorázně líbí lidi, to je opravdu hustá. Paráda, ok, máme teda 10 coinů, no nicméně tady bychom teda prý měli mít mapu, kde teda evidentně asi budou nějaký teda, nějaký poklady předpokládám, i když to jsou jakoby jiný ostrovy, jakoby, jako jak to říct, on říkal, že jakoby na dalších ostrovech na nás bude čekat, takže asi tak, tady máme teda nějakou teda knížku, ahoj, feeders, special finding, takže hidden in the world are many treasure chests for you to find, some are hidden in caves, some are guarded by monsters, jasně, cháme. Chápeme. Weapon and gear, jasně, fighting monsters, ano, opening the portal, když samozřejmě zničíme právě ty tři, tak otevře se nám poslední. Shadow Realm, you can use the portal inside, a tam je Shadow King, good luck adventurer. Paráda. Tak, tady máme teda ještě nějaký gear, base island map, pozor, tady máme teda nějakou mapu. Jasně, takže pozor, tady máme teda, tady máme jakoby base island map, to mám jakoby použít na co, jak mám použít jakoby tuhletu mapku, jakoby vždycky. Tady máme dokonce kompas, ten já si určitě vezmu, ten budu potřebovat jenom jeden, rybářský prut, ten bychom si taky mohli vzít, aby jsme měli samozřejmě vařený ryby. A tady máme taky ty kráso island map zase, ty kráso, proč? Tady máme jakoby zvýraznění prostě jakoby, kde jsou nějaký teda ty, poklady, což je teda fakt super, že se nám takhle jako ukazuje, protože aspoň můžeme teda hledat momentálně na tomhletom základním ostrově nějaký ty poklady. A my jsme evidentně na tomhletom ostrově základním, co jsem si teda tak všimnul, takže na tom největším zatím jsme momentálně, takže asi tak. Hele, lidi, jdeme se to vrnout, jdeme momentálně teda hledat nějaký ty poklady. Ty slyšíš ty zvuky? Jako kdyby tady nahoře něco bylo, ty kráso, hej tejpe. Oh, tady se nám možná potom odemknou nějaký tety, nějaký armory, když si v podstatě jakoby je získáme, velká truhla, jak to mi ten gold, ne? Hele, tady máme furt neustále nějaký česky, takže mě taky jenom jako zajímá, jestli náhodou v těch českách třeba není nějaký gold nebo cokoliv, ale vypadá to, že vůbec tady nic není. Takže jdeme rovnou dolů, jdeme ven, ne? Takže, nebo pode mnou je něco? Vypadá to, že spíš, oh, yes, je tady ten první poklad, takže ok, vypadá to, že tady teda máme první poklad, jdeme ho vykopat. Yes! Je to tam. Oh, takových věcí, co jsme z toho dostali. Wow, slza, teda mám takhle jakoby, jo, nějaký věci a samozřejmě i coiny jsme z toho dostali, což je super. Dobře, je ty radci! Ohoho, hej, tak to je hodně hustý, jak tam jsou ty radci. Ok. A dokonce i zvířátka, nebo takhle, rybičky a všechno možné jsou tady teda taky, to jaký super ty krásy, to se mi taky hodně líbí. Wow, ok, my jsme jakož tady máme baráček, tak já přemýšlím, že baráček to bude tady, kousek od nás by teda měla být asi evidentně česka. Nějaký poklad by měl teda někde tady blízkosti být, takže, počkej, tady nějaká loď, není to tady ta česka? Ne, ale máme tady teda uhlí, já přemýšlím, jestli si náhodou to uhlí nevezmem. Tady máme vařenou tresku, tak tu si vezmeme. Není to náhodou v moři? Není náhodou v moři nějaká ta čestka? Ale já si spíš myslím, že spíš asi v moři nebude, protože ono to je tady ukázané, že to je jakoby na souši, víte co? Takže to, hele, už to slyším. Moje jakoby je super, že se vám jakoby to ukazuje tím stylem, že jakož tady máte blízko si tu čestku, tak jakože ji slyšíte. Což je fakt jako super, protože kdybyste ji neslyšeli, tak asi těžko budete vědět, jestli se tomu přibližujete nebo ne. To je docela fajn, fajn jako takový udělátko, jako by tady udělali. Jenom přemýšlím, kde ta čestka bude, ty kráso. Tamhle, už to vidím. Yes, vidím ten poklad, takže jdem to vykopat. Už to leze, paráda, yes.
Dobrý, máme teda další poklad, máme 26 coinů, což je super. To bychom teda udělali, já bych teda šel mu teda tímhletím směrem, tam by teda měla být další čestka. Já bych nejdřív sebral asi všechny čestky, pak bychom se nalutili pořádně. A šli bychom když tak po nějakým parchantovi tam tím. Hele, banány! To jsou prý jabka, ale to jsou banány, yes, máme banány. A máme dokonce meloun tady dokonce, ale ten jakoby asi používat nebudeme. Hele, tady vypadá to nějaká kejvka. Jak bychom to možná mohli zkusit schválně, no, tak není to kejvka, jenom prostě takováhle průrva, nevadí. Aha, aha, už to slyším lidi, už tady slyším, že tady bude nějaká, nějaký poklad, takže kde to najdem? Halo, tady tudy asi těžko, to bude někde dole. To bude na fera někde dole, ale tady to můžu jakoby obejít, ne, nebo... Halo, jasně, tady to můžu obejít, no ale hej, jak to bude někde tam? To bude někde tam na 100%. Tady? Ne, taky ne, těžko, tak to bude někde tady. Kde bychom to mohli najít, kde máme poklad? Slyšíte to? To bude prostě tady někde schovaný. I když teda jako já tady vůbec nic nevidím, jo, na fera, já si chci jen kouknout tady ze zhora, protože to je takový lepší, když se kouknete ze zhora. Ale já tady teda vůbec nic nevidím. Což je teda celkem na prd, protože... Je možné, že by to bylo pod mořem? To spíš jako asi pochybuju, nebo to bude třeba nahoře? Úplně nahoře? Ne. Úplně nahoře to taky není. To by taky nedávalo logiku, kdo by taky něco stavil úplně až nahoře, že jo? Tohle to je celkem divný. Tam máme dokonce nějaký moby. Takže bychom teoreticky mohli tam teda jako zajít a já bych se mohl najíst, že jo. Nože já jsem degeš. Já vážně nekoukám na cestu lidi. Vážně, ono to je tady takhle přede mnou a já tam prostě na to nekoukám. Já jsem prostě degeš, takže lidi, pokud jste dávali facepalmy, že jsem prostě jako degeš, že jsem to fakt jako nenašel, že to bylo přímo přede mnou, tak se omlouvám, prostě já jsem degeš, jednoduše. To jsem fakt podělal. Dobře, hele, jdeme mu tady teda ještě pro další poklad, kolik tam jich zbývá na tomto ostrově. My jsme sebrali teda první tři, takže ještě čtyři poklady na tomto ostrově nám scházejí. Což si myslím, že bychom mohli teoreticky během chvilky jakoby udělat, někdy by měl být tady poklad. Hele, tady vidím, že něco jakoby je... Hele, to bude tady někde. Tady je poklad, yes, to bylo celkem easy. Nice, tak otevři se, díky moc. Já si myslím, že stejně budeme mít docela dost těch coinů teďko, protože ty krásy, my jsme tady teďko toho nalutili jak hovado. Jakoby máme teda těch coinů teďko jak sviň. Nebo je tady čestka nějaká? Třeba s nějakým pokladem, asi si myslím, že asi těžko, no. To by asi jen tak tady nikdo nechával, že jo? Ten krab! Ježišmarja, ten krab, to je hustý. Ok, hele, jdeme teda tam na ten ostrůvek, tady ještě možná půjdeme a půjdeme na ten ostrůvek malej, potom tam kousek od toho a pak už jenom tu jednu česku na tom malém ostrůvku dalším a můžeme jít teď možná za chvilku všechno prodat. Potom bychom se teda vydali na moře a jeli bychom asi někam jinam, anebo bychom zkusili teda hodit toho jednoho bose. Ale vůbec teda, abych se přiznal, tak nevím, jestli na toho bose náhodou něco nepotřebujeme jinýho. Počkej, tamhle je ostrůvek, tady ten ostrůvek. Jakoby si na toho bose nebudeme potřebovat nějaký lepší gear, jo. Třeba jako je možný, že budeme potřebovat nějaký lepší gear, ale... To se bude muset nechat překvapit potom. Počkej, jak v tom sedím. Ježišmarja! Hej, to je hustý, to je hustý, to se mi hodně líbí. Tak jo, hele, teď si necháme lodičku, když tak potom do ní teda samozřejmě vlezem. Ajajaj, máme tady už konečně monstra, takže jdeme teda ty monstračkům tady zabít. Pojď sem, paráda, monstrum, takže tohoto můžeme samozřejmě zničit. Díky moc. A kde je ta česka? Tady je ta česka, to je voda, viď? Na 100%, paráda. Tak, máme teda čestku hotovou, máme ji teda. A yes, my můžeme teda v podstatě zase jít jakoby odsud z tohohle ostrova, protože... Ale, tady ještě nějaká jiná, takže tady je těch čestek víc, jo. Oni některý česky se mi teda ukazujou,
a některý se mi neukazujou na mapě. To teda vidím třeba jako prvně, to je celkem hustý jako. Hele, takže to bychom měli. Teďko jenom se kouknu, my musíme teda kousíček tady za rohem. Tam by měla být teda jedna česká a pak už mám poslední. Hele, budeme to mít celkem v rychlosti, ty krása, všechny první, no, všechny ty česky tady na této mapě prostě já se sbírám a bude. Všechny budou moje, hej, čuž to, tady je třeba zrovna ta česká. A, vtf, proč tady je třeba to dřevo, to celkem jako nechápu, hej. Ok, vylez ven. Ok. Yes, tak, otevří, díky moc za zlato. Ty krása, já toho zlata mám, wow. To je fakt hustý, hej. To se mi hodně líbí, já jsem se koukal, jestli tam náhodou něco nebylo. Protože mi přišlo, že tam něco bylo. Ale dobrý, hele, teda jdeme dál, jdeme teda na poslední čestku. Tam ty jsou úplně jiný ostrůvky. Ty lodě, to mě hodně zajímá. Jestli ty lodě k něčemu jsou, nebo nejsou. Hele, čestka! Na féra! Tady je čestka, lidi! Kdo by to byl čekal, že tady najdu česku, ty kráso? No jako oni mi říkali, že jako ty česky tady samozřejmě jsou, že jo. Dobře, delfíni kolem mě teda plavou, takže oni mě v podstatě v uvozovkách ochraňujou. No pojď, skeletone. Dobrý, paráda, dali jsme skeletona. Tam je další čestka, takže rovnou můžeme vzít teda další. Počkejte, já vám to ukážu, tady je další čestka. Rovnou si ji vezmem. Takže pojď. Vylez nahoru, prosím tě, díky. My jsme v podstatě i neukázali česky, což se mi teda osobně teda celkem líbí, abych se přiznal. Úroveň 0 ze 4, taky je pěkně napad, že se vám ukazuje úroveň 0 ze 4. Jak jsem říkal, jo, prostě přes 200 čestek by tady teda jako teoreticky mělo být, co mi tam teda jako psali jako by v tom úvodu. Takže jako je to fakt jako nadlouho, pokud chcete sehrat úplně totálně všechny ty česky, že jo. Takže asi tak, hele. Půjdeme teda na ten, na tu poslední česku, tam jakoby na ten ostrůvek, já teďko jenom nevím, jestli to bude asi možná tady ten ostrůvek, tady ten ostrůvek, nebo tamhle jiný ostrůvek. Teď jako na féra fakt nevím, jestli to tady teda takhle někde bude, nebo nebude, ty hej. A musím se zároveň koukat jako i do té vody, protože přece jenom tam jako taky jsou ty čestky, že jo. Takže počkej, vylez nahoru, schválně, koukneme se, jestli náhodou tohoto je teda to místo. A počkej, coiny, hele, vidíš to, konečně jsou tady teda coiny. A něco jsem slyšel. Hele, na féra, jo? Je tady zakopaná česka, tak dobrý. Díky moc. Super. Takže to je vědně ten poslední ostrov, který jsme teda měli najít. No a já už teď momentálně teda se jdu asi teda kouknout do města. A půjdeme teda prodat všechny věci. Tak jo, jsme tady. Hele, já se ještě předtím, než půjdeme to teda prodat, tak se chci kouknout tady za tím Deep Sea Navyem. Koukám, že vy si tady potom můžete teda kupovat teda různý další jakoby lodě, které evidentně možná třeba budou rychlejší, i spíš myslím, že nebudou, ale vidíte to? Můžete si kupovat prostě různý nový lodě prostě s jinýma jakoby plachtaba, víte co, jak to myslím, jo, takže třeba tenhle ten vypadá úplně jako nejvíc nejlíp, jo, to je to úplně totálně nejdražší, za 200 takých coinů si můžete koupit úplně luxusní, plachtu. Takže asi takhle, jdeme teda momentáčko teda to prodat. A uvidíme, kolik to dostaneme, já si myslím, že bude mít na 100% strašně moc peněz. Nejde nic, škoda, já jsem třeba to chtěl jako nejvíc vyrabovat, ale nevadí. Čauko, hele, takže tobě tady dám teda tohle, díky moc za coiny. K čemu je tady tohle ta králčí packa, to by mě celkem zajímalo, k čemu jsou tyhle ty. Já si vím, to možná jakoby si to můžu koupit jakoby zpátky, asi předpokládám. Ne, ne, za tohle dostanu tolik, už to chápu, ok. Tak, šup, 30, ok, počkej, za tohle to dostanu 20, 70. Ta hudba. Bože. Týká se, kolik těch coinů mám, lidi? Mám stack, 2, 3, 4, 5, 6 stacků! Wow! Hele, tak si nakoupíme teda nějaký jídlo asi, když to jídlo vlastně ani nemusím, protože to jídlo v podstatě si můžu vyrabovat kde chci, to je opět zbytečný. Tak si koupíme spíš nějakou novou zbroj, koupíme si lepší meč, teď koukám, že si rovnou už na féra můžu koupit diamantový meč, protože to stojí 2 stacky. Můžeme si koupit štít, já si asi kupovat nebudu, protože já nikdy jsem štít extra nepoužíval. Můžeme si koupit trojzubec, ok? Vezmeme si luk. Vezmeme si šípy nějaký, tady máme 11 šípů, paráda. Takhle to mi stačí.
A vezmu si teda diamantový meč, protože prostě sorry, jako hej, prostě já můžu. Já můžu si koupit diamantový meč a je to fajn. OK, jdeme si koupit ale ještě samozřejmě nějaký armor. Takže, OK. Počkej, ale armor bude teda celkem drahý, jak tak na to koukám. My si můžeme koupit teda kožený brnění, můžeme si koupit kroužkovou přilbu, jakoby kroužkovou zbroj, nebo železnou zbroj, anebo potom zlatou a diamantovou, a pak mám želvý krunýř. OK, dobře, takže si asi na začátek lidi koupíme kožený věci nejdřív, protože... Myslím si, že to je jako ten základ, aspoň jakoby něco, a budeme vypadat jako být jako ten začátečnický pirát. A hele, jak to koukám, mám už jenom 35 coinů, takže asi tak, hele, hodím si to na sebe, vypadám jako začátečnický pirát, co vy na to, hej, už na mě, jak jako jde geš. OK, dobrý, já si myslím, že jako fajn. Můžeme se jít teda kouknout na toho v vozovkách bose, schválně zajdeme teda Mumtaetko sem. On nám dá jakoby předtím řekl co, že počkej, tam ještě máme nějaký ty, máme tady nějaký moby, tak ještě je porazíme, máme zároveň tady čestku, takže kdybychom to rovnou udělali. Je super, že Mumtaetko den, takže oni se tady nespavnujou, takže to je celkem fajn, hej, dobrý, aspoň se mi teda porazil. Vezmu si banány, tady jsou sněhový koule dokonce, ty kráso, jo. To je hustý, to bychom si teoreticky taky mohli vzít ty sněhový koule, pokud by to byl nějaký boss. Ale nevadí, hele, máme tady další coiny, takže super, super, super. A jdeme teda za tímhle tím Jonesem, nebo jak on se jmenuje. Will only open once you have slain the beasts. Weigh anchor and set sail. Aha, takže my momentálně máme teda prej někam jít. A prej potom jakoby se nám prostě odemkne tady tohle to místo. Takže v podstatě tady je teda ten portál potom někam. A ten se nám prostě otevře, až my porazíme prostě tam ty beasty, jakoby jak on říká, set sail and kill the beasts, prostě mi tady Mumtaetko furt říká. Takže já prostě musím teď Mumtaetko jít teda a najít nějaký teda ostrov a na něm evidentně prostě porazit nějakýho toho bose. Takže jdeme se na to vrhnout, ještě dneska porazíme jednoho bose. Nebo aspoň já bych chtěl teda porazit. My jsme teda tady a tady podle mě máme tady, tady a tady máme teda nějaký toho bose. Takže pojedeme asi na sever. Takže jdeme se to do toho vrnout lidi, jo? Jdeme se do toho vrnout, nebo na sever. Pojedeme teda na... Jakoby jo, on to je sever. Tam musíme jet, jasně. Takže vezmeme si loď. Hup. A jdem. Paráda. Lidi, vážně, je tady mořská pana? To si děláte srandu, ne? VTF? Tady jsou mořský pady? To bych na pere jako nečekal, že tady něco takovýhleho bude, ale čušte na to, tady máme tady asi v nějaký městečko. Jenom tady jako na fera, nevím, jestli to tady je ono nebo není. Protože mě spíš přijde, že to není ono, ale... Já to asi možná zkontroluju, nebo... Hej, jo, pozor, pozor! Tady už máme teda nějakou jakoby zmínku o tom, že by se tady teda dal jakoby asi něco dělat. Ahoj, mi hearties! How be your voyage going? As I promised, here is your next map. Počkej, dostali jsme novou mapu, prej. Talk to the pirate ghost to collect your treasure map. Takže tady by teda měla být nějaká nová... lokace, ve které teda evidentně můžeme hlavně hledat ty poklady. A myslím si, že rozhodně tady budeme moci teda získávat nějaký, hele, za 5 coinů, aha. Ještě po mně chce peníze, hajzlat. Tady, jo, pozor. Tady máme teda mapu s novejma pokladama. Na féra. 0 ze 4. PTF? Tak nevím, no a... Prostě musíme nějakýho toho teda bísta teda někde porazit, jenže já teda nevím jakoby kde ho najít. Takže si myslím lidi, že spíš to asi dneska už jakoby asi ukončíme. Příště bychom, pokud samozřejmě tady bude těch 800 lajků, jo. Tak příště bychom teda porazili toho beasta. Prostě to monstrum. A budeme samozřejmě hledat další poklady a budeme se samozřejmě zesilovat. Bude to určitě super ty krásle, dost se na to budu těšit. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště a zase se mějte. Čus.